Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. V minulém díle Hitler díky Mnichovské dohodě bez boje obsadil Čechy a Moravu. Hlavně, že jsme zachránili mír. Evropa nám bude děkovat. 1. září 1939 napadli Němci Polsko. Začala druhá světová válka. V roce 1940 Hitler bleskově obsadil Dánsko, Norsko, Nizozemí, Belgii a Lucembursko. Zastavil se až ve Francii. Teď ovládám celou Evropu, zbývá Británie. Ale s tou si moje Luftwaffe snadno poradí. Letecká bitva o Británii byla prvním německým neúspěchem. Početně slabší královské letectvo se dokázalo německé Luftwaffe ubránit. V červnu 1941 Hitler napadl Sovětský svaz, v prosinci pak císařské Japonsko zaútočilo na americký přístav Pearl Harbor na Havaji. Válka se rozjela na plné obrátky a byla opravdu světová. Válčilo se v severním Atlantiku, v Africe i v Pacifiku. Hitler měl teď proti sobě úplně jiného soupeře než v době Mnichova. Britský premiér Churchill, americký prezident Roosevelt a sovětský vůdce Stalin začali Hitlera brzy tlačit do kouta. Tady u Stalingradu utrpěli Němci zdrcující porážku. Rudá armáda, vyzbrojená především odvahou a tuhou ruskou zimou, se teď dala do pohybu na západ. To půjde jen těžko zastavit. V červnu 1944 se Američané a Britové vylodili v Normandii. Hitler byl teď tlačen ze dvou stran. Válka tak už byla prakticky rozhodnutá. Mnoho Čechů a Moravanů se nesmířilo s kapitulací své země a odešli bojovat do zahraničí. Naši letci se velmi úspěšně zapojili do bitvy o Británii i následného bombardování Německa. V Sovětském svazu vznikla první samostatná československá brigáda. Naši vojáci se proslavili i u Tobruku v severní Africe. A tu píseň Roll out the barrel, s níž šli spojenci do boje, tu složil taky Čech Jaromír Vejvoda.